máte v pořádku, máte správná česká výprava s lajkou, prosím zatečný počítám, výborně, takže trička ze setkání, tak to má být, ano. Lajka, bezva, takže 8 statečných, počítám se dobře, všichni se šťastně vrátili, výborně. Takže kdo by nám řekl pár slov k tomu setkání, Zdeněk? Bylo to úžasných 14 dní, které jsme strávili vlastně nejprve v Katalánsku a potom týden v Madridu se svatým otcem. Kdyby nic, tak minimálně jsem si mohl odnést to, že jsme byli mezi asi 1,5 milionu lidmi z celého světa, mladými, kteří smýšleli stejně jako my a kteří vlastně měli tu stejnou víru a stejnou touhu za Kristem jako my. Takže pokud nic jiného, tak alespoň morální povzbuzení a duchovní z toho určitě máme. Tím to chceme poděkovat všem těm, kteří nám umožnili tam jet, všem těm sponzory a tak dále. A samozřejmě vám všem, tady v tomhle kostele, kteří jste nás doprovázeli svými modlitbami a svými přimluvami. Děkujeme. A to nejdůležitější vám přinášíme pozdrav od svatého otce a jeho požehnání. A kdybyste potom po mši třeba chtěli, tak tady jsme udělali nástěnku s pár fotkama z Madridu, tak se můžete podívat. Potom časem budou i na našich farních stránkách v galerii. Děkuju, takže kdo má zájem, tak jsou nějaké obrázky. Ještě možná nějaké otázky, jak jste zvládali orchá, protože Kapuka tam byla, orchá, že? Jak jsem mohl sledovat? Projekty byly náročné, ale po pár dnech jsme se aklimatizovali a až na to, že jsme každý den měnili trička, tak to bylo celkem pohodě. Jasně, to tam bylo rozliček. Tak, takže Kapuka byla orchá, na to víme. No, zajímavá byla ta vigilie, mě zajímalo, když jste zvládli tu vigilii, poněvadž byly takové bojové podmínky, že spustil se déšť, vítr, tak jsem se díval v televizi, tak to bylo hodně náročné, takže když jste něco v té vigilii, mě zajímalo, jak to tam probíhalo, jak jste to zvládli. Myslím, že v televizi to vypadalo horší než ve skutečnosti, protože asi pršelo zhruba půl hodinky. Tak to jsme si prvé lékali, protože ta představa, že budeme muset spát v tom dešti, tak byla strašná, ale za půl hodinky se říká, tak to přestalo. A jelikož foukal vítr, tak všechno nám uschlo a i, takže v pohodě. Dobře, takže to se dá, že to vypadalo tam na místě rozhodně v televizi, takže tam to skutečně bylo teda hodně bojové a hodně náročné. Výborně, takže vigilie se zvládla s boží pomocí. Ještě by se chtěli zeptat tady našich podniků, můžete se přihlásit doma, nebo otázku, pokud tady máme, jinak oni ještě na farmním dni by nám třeba taky řekli něco bližšího nebo odpověděli nějaké otázky. Výborně, takže děkujeme, že jste tu došli, že jste projevili zájem, že jste se tu zúčastnili, takže díky moc. Takže to je našich 8 statečných, potlesk pro ně. Takže výročně pro vás faráři máme vaši narozeninách malý dáreček. Vám za děkuji za pozornost, díky moc. Tak jo, takže naši mládež děkujeme a další informace o podrobnosti na farmní dní se taky ještě něco zmínit. Nemám přijít možná v neděli a celý dnešní den. Pán s vámi. Požehnej vás, vaše blízké, nemocné, na které myslíte a ode všeho zlého ochraňuje. Všemohoucí a milostný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu